Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Digitu. Zdraví vás Petr Mára. Honza Březina. Ahoj. Čau. Dnešní díl je klasický First Horst prodává hračky. Se podíváme na gadgety. Přesně tak. Čím začneme? Hele, tak já to tady rozjedu tak to z ostra. Ne, kolibříkem. Kolibříkem. Přátelé, Kolibrí není žádná jako extra novinka. Představoval jeho před rokem. Poprvé je normálně na trhu. Uh-huh. A já když jsem to viděl před rokem poprvé, tak jsem si říkal, že ty lidi se normálně seriózně zbláznili. Jo, protože tvrdili, že je to kartáček s GPS-kou. Tak jsem na to tak jako koukal a říkám, dobře. Tak a ta myšlenka není zas tak úplně hloupá. Je to kartáček sonický, takže jako si s tím normálně čistí zuby. Je nabušený senzorama, který umožňují diagnostikovat, jak si čistíš zuby. Jestli nějaký zuby vynecháváš, jestli část zubů čistíš víc, míň, jestli tím trávíš správný čas. OK, upřímně nemám potřebu něco takového vědět, ale dobře. Co je na tom zajímavé je to, že oni k tomu dělají hry pro děti. A mě teďko kluci z Easy Store, kteří to prodávají, přemluvili, abych to jako vyzkoušel, jako skeptik, aby jako dostali zpětnou vazbu. Já jsem to přinesl domů, chytil se toho můj 8letý syn. Já myslím, že ty jsi začal hrát. Já Piráty hrál jednou a dobrý, ale on opravdu poctivě mastí. Čistí si zuby tak 3x až 5x denně, což mimochodem bohužel vede k tomu, že tady ten kartáček nemám, protože mi ho nepůjčil sebou. A opravdu ho to neuvěřitelně baví. A pro děti, když odhlédnu od ceny, která jako není úplně nejnižší, je to strašně geniální řešení. Hmm. Ten kartáček, přestože je velký, takže se jim dobře drží, je neuvěřitelně lehký. A fakt to funguje. Okay. Na motivaci těch dětí unikátní záležitost. Jako to hraješ, tu hru máš na iPadu, předpokládám. No je to tak, že máš telefon nebo iPad, je to spojený přes Bluetooth a když čistíš na jednu stranu, tak Pirát běží na jednu stranu, když čistíš na druhou stranu, tak Pirát běží na druhou stranu. A v té hře. V té hře. Jo. A ty musíš sbírat zlaťáky, takže to ty děti nutí čistit jednu i druhou stranu, nahoře i dole. Okay. A ta hra trvá 2 minuty, takže čistěj zuby 2 minuty. Hele, a nemáš na to nějaký držák, že bys ten iPad jako přidělal na to zrcadlo? To je zajímavá myšlenka. No. Já jsem u nich byl letos na CESu na stánku, kde ten kartáček je stejný jako loni a udělali 2 nové hry s Ubisoftem. Mm-hmm. Takže jako podle mě jdou spíš jakoby směrem toho softwarového vývoje, ale držák by možná nebyl špatná volba. No. Okay. Takže nový. Pokud byste chtěli motivovat svoje děti k čištění zubů a chtěli použít technologii, tak mám potvrzeno, že to funguje. Pokud máte extrémně citlivý zuby a dásně jako já, tak dobrá zpráva je, že ultrasonický kartáček se na rozdíl od klasických mechanických dá používat. Mm-hmm. To je ty klasický rotující já fakt jako nedávám a tohle je docela jako příjemný. Takže pokud chcete jako high-tech čištění zubů a máte citlivý zuby a dásně, tak pak to taky může být motivace. Zajímavý. No, tak jenom tak jako. Takže už jsme u dětí, já tady ukážu něco, co se jmenuje True for Kids. Ano. Neboli Magic Pen, takhle vypadá ta krabička. Je to takovýhle stylus, který hned jako od pohledu jeho asi hlavní nevýhoda je prostě jeho velikost, protože je docela velký i pro dospělého člověka. Jasně, ale je to určený pro děti. Aha. Ale pokud se s tím naučíš pracovat, tak tady dole v podstatě vidíš takovou tu klasickou pryžovou zátku, která funguje na jako stylus na tablety. Mm-hmm. A v podstatě je to věc, ke který máš aplikaci, která je kompletně v češtině, mm-hmm, což je fajn. A později jsi schopen plnit určitý úkoly a hrát hry pomocí toho pera. Takže se třeba učíš písmenka, takže to máš cvičení na jemnou motoriku, na uvažování, na paměť. Máš tady různý přepínače her. A co je zajímavé, že ono to nekomunikuje přes Bluetooth, ale že to funguje přes v podstatě jako vysílání audio zvuku. Aha. Že to spáruješ, jako nemusíš to párovat. Jo, jo. Že to nesvíš na nebovolný iPad a můžeš hrát. A ty zvuky ale pak jako musí rušit nebo nerušej? No, jako ono ta hra prostě vydává už zvuky, které prostě ten toper na to reaguje. Takže třeba když píšeš a přesáhneš, tak vlastně ti to dá zpětnou vazbu, že se uděl něco špatně. Jo. Wow. Jako je to, tohle se to hrozně zajímavý. Co je fajn, je, že je to kompletně česky. Mm-hmm. Jo. Je to primárně pro předškolní děti, takže pokud jako pro tebe to úplně nebude. Já. Možná. Vidíš, jsem ti teď chtěl fadit, ale možná, že bys to měl otestovat taky.
Jo, čili to je jedna věc a zároveň to samozřejmě můžeš to dítě s ním ovládat iPad jako takový a máš tam i rodičovskou kontrolu. Jo, takže jo. Prostě nastavíš od kdy do kdy dítě může takže hrát. Takže jsou tvary, které děti třeba nemůžou kreslit. Přesně tak, jo. To tam prostě definiš. Geometrický, myslel jsem. Ale jeho deskriptivu tam nemáš, že to je poprvé jenom 2D, 2D obrázky. Jo, čili True for Kids, docela zajímavý, mrkněte se na to však na internetu, pokud máte malé děti a chcete zaujmout ještě trošičku jiným způsobem, než jenom dotykem na tablet. Když už jsme u těch dětí, tak když nemáte malé děti, ale máte středně dospělé děti, bych to tak nazval, a chcete udělat dojem, tak doporučuji Lifestar, což je značka jakoby stylových kabelů. Takže hipsta. Třeba. Tak jsem tohle, já se vezmu ten kabel. Má to dvě výhody. No. Jednak dělají řadu možností, tady je třeba džínovej, takže si lidi v domácnosti poznají svůj kabel. Což částečně eliminuje to, že ti neustále děti kradou kabely. Jo, protože mají jako vizuálně jiný kabel. Tak daleko ještě nejsem teda. No, tak máš ještě malý děti. A druhá, prostě naše holky jsou z těchto věcí jako hodně odvařený. Takže fashion. Je to fashion. Jasně. Jo. Navíc to teda funguje jako kabel. By the way. Takže pokud chcete nějakým způsobem odlišit kabely, tak tohle je, myslím, poměrně rozumná cesta. A je to certifikovaný kabel. Není to takový, že to připojíš, ale že to řekne, toto není podporované příslušenství. Je tam originál čip. Když jsme u dětí, tak já tady, když ještě jednu věc, a to je něco, co se jmenuje iThermo Monitor. Ano. To je takováhle malá testička, tady má takový čidlo. A k tomu dostaneš sadu v podstatě náplastí, jasně, přilepíš a dáš si to do podpaždí, nebo ty ne, ideálně dítě. Dítěti. Jo, ale můžeš to dát do podpaždí, komu chceš, jo, ale v principu ta primární myšlenka je na malé děti. Aha. A v podstatě přes Bluetooth to spojíš s telefonem a zjišťuješ, každý 4 vteřiny ti to měří, jakou má to dítě teplotu. Takže máš grafík, jak se ti přehřívá dítě. Přesně tak, máš grafík, můžeš si nastavit alerty, takže když to přelítne už tou hladinu, tak tě to třeba jako upozorní, že to není úplně dobrý. Navíc ten telefon můžeš nechat doma a mít druhý telefon jde v práci a přes cloud se ti to synchronizuje, že máš neustálou kontrolu na takže teplotu. Takže už novorozenec potřebuje mít svůj vlastní iPhone, aby se mu synchronizovala teplota do cloudu. Přesně tak, no, něco takového tam prostě musíš udělat. Jo. Čili i Thermo Monitor, co je fajn, že to funguje dobře. Mm-hmm. Trošku jsem tam bojoval s tou náplastí, ale jakmile to přepíš dobře, tak to vydrží. Čili je to spíš něco na noc a samozřejmě víš, že vydrží to až do dospělosti, jo? Jednou jim to tam nalepíš a jako v 18 to strhneš a když můžeš do světa. To je jedno, to jako rozporovat nebudu. V každém případě to ještě kompatibilní s HealthKitem a mají aplikaci pro Apple Watch, jo. Což může být zajímavější u něčeho, co je v podstatě úplně stejný, akorát, že to je určený trošku jiný cílový skupině a to je Fertility Tracker. To je u dětí snad jako málo ještě potřebu. To je ještě předtím, než přijdou děti, ale když chceš děti, aby používali tohle, tak potřebuješ nejdřív tohle. Aha. Jo, což je pro dámy. Já myslel, že děti se dělají trošku jinak, ale dobře. To asi old school. To je nová doba. Jo. A tady to je samozřejmě věc, kterou si připne partnerka, manželka, Jelinka, kdokoliv uznáš za vodní, prostě do podpaždí, spojíš to s tím telefonem a v podstatě ví, kdy přichází ovulace. Zkoušel jsi to na sobě, jo? Já jsem to zkoušel, ale nějak tak jako jsem se nedostal do toho bodu. Jednou ano, pak jsem si říkal, jestli jsem v pořádku. Jo. Ne, já se stranu. Takže jako to je samozřejmě další věc, kde měření teploty ti může pomoci. Jo. A ta technologie, pokud jste geekové a chcete počít, tak tady to je jeden ze způsobů, jak se do toho pustit. Jo. No, když seš u toho lepení, jo, tak připomněl úžasnou věc. O exogírech už jsme tady mluvili mnohokrát. Každý rok vidíme. Podle té trojky se dá říct minimálně třikrát. A já už rok používám exogír dvojku, což je tenhle. Aha. Který já jsem si říkal, že už jsem někde viděl. No. Který je super, prostě ho prdneš na palubku, chytneš ho a díky té speciální přísavce to jako drží. Jediný auto, který jsem našel, v kterém to nedrží, je Dacia Duster. Ale předpokládám, že kdo má další Duster, nemá iPhone, takže by to asi mohlo být celku jedno. A ten... Jak to vůbec zkoušel další Duster? Jak se za to auto dostal? Jak cestuju, tak já za rok si půjčím 20-30 aut jakoby v půjčovnách. A proč jsi půjčil další Duster? No, protože jsem jednou chtěl vyzkoušet levnou autopůjčovnu někde na Azorech a nic jiného než další Duster neměli. Už víme, proč byla tak levná. A jaký to bylo dobrý? Držák dobrý. Auto bylo horší. No a jako fakt držej, což tady vidíte,
A to je druhá generace, pozor. To je druhá generace. A co teprve ta třetí generace? A třetí generace, když na to správně, má ten spodek stejný, takže držej stejně dobře. Dobře, takže tam jsme se neposunuli. Ale a jakou změnu tam máme u té třetí generace? Vyřešili ten problém, že když ty to máš telefon a chceš ho tam dát, tak si to musíš takhle otevřít, abys to tam takhle zacvak. To byla druhá generace. A pak to z toho vlastně takhle jako páčíš, protože se ti to neotevře. To není ono. No, tak schválně, co to je třetí generace. A tady to je udělané tak, že když to tam dáš, tak celou tou plochou se to zavře. A když to posuneš do strany, tak se to otevře. Jo, takže změnili jakoby mechanismus tady toho držáku. To je chytrý. A člověče, funguje to. Já jsem měl problém s 6S pluskou, když je v tom pouzdře ještě, tak v tom starém trošku klouzala. Když si jel po kostkách, že jo, Praha, znáš to. A tohle to má větší, tadyhle ty přísavky a má to větší stisk. A i 6S plusko to udrží. Jako podotýkám ve Škodovce, takže jako ty vibrace tam jako jsou. Je fantastické, dokážeš otestovat takovou jednoduchou věc, jako je držák na telefon. Víš, k tomu dokážeš všechno říct, to je, já úplně žasnu. No. Takový příběh si k tomu toho postavil. To je high tech. Tam jde jenom o držák, ale je to super, no. A jako pořád drží. Pod držák, zkusil ho sundat. Tady budeme se prosím vás, jestli přijete ke mně na kurzy, tak tady jsou dva držáky a víte proč. No. Takže to jsou držáky, no. Co máš dobře, pojďme dál, hele. Já tady mám něco, co se jmenuje Bamboo Spark. Ano, Bamboo známe. No, a je to v podstatě blok, ano. Který se nabíjí. Máš k tomu tady blok, který se nabíjí. Máš k tomu tady USBčko, tady to je myslím micro USB. Aha. Máš k tomu pero, který dobře. Je speciální. Ano. Máš tady tlačítko, kterým ten produkt můžeš zapnout. Ne, tady synchronizuje, zapíná se tady někde do. Jo, jo. Tady se to zapojuje, jo. Se zapíná. Aha. A rozsvítí se zeleně, spáruješ to s telefonem nebo s iPadem. Ano. Vezmeš pero. Kreslíš. Kreslíš. A kreslíš na klasický papír. Jo? Tady to je prostě vlastně jako obyčejný papír. A v podstatě to, jak kreslíš. Jo. Ahoj, co asi můžeš tady napsat. Jo? Vidíš, jak tady to reaguje. Kreslíš hezky. Já moc hezky kreslím, hlavně hezky píšu. Jo. A co je fajn, že tohle, co jsi sem napsal, se ti přinese do té aplikace. Jo. A tam to rovnou pak můžeš poslat do Dropboxu nebo do Evernote. Jo. Takže pro lidi, kteří mají rádi papírové poznámky, chtějí si psát papírové poznámky a jsou líní si to potom fotit, je tady to úplně ideální jednoduché řešení. Máš to papíru, máš to v elektronické podobě a můžeš s tím dál pracovat. Wow. No, Jarda Homolka nad tím musí jásat, že jo? Ten tvrdí, že dokud nepíšeš na papír, tak si nic nepamatuješ. A ještě jsem to neukazoval, ale dobrý nápad, zeptám se. To se ho zeptej, ten byl určitě nadšený. Já teda si úplně nejsem jistý, jestli bych tohle k tomu chtěl nosit, ale asi je to pro specifickou skupinu lidí, no. Ale je to funkční řešení, to je na tom fajn. Jako ono dneska jsou spousta per, který už jako píšou a přepisují to, ale jde o to, že nefunguje úplně dobře. Tady to fakt funguje dobře, samozřejmě musíš použít tohleto pero, musíš použít tady tu plošku, ten blok si sem podle něj můžeš dát jakýkoliv, to je prostě obyčejný papír. Jo. Ale docela zajímavý přístup a hlavně mít blok, který se napájí. Wow. To, kdo to má, to je prostě... Já jsem si vždycky myslel, že výhoda papíru je, že se nemusí nabíjet. No dobře, asi tomu dostatečně nerozumím. No a když jsme u těch věcí, kterým jako obecně nerozumím, přátelé, roky jsem se tomu bránil. Můžu, to je profi. Před rokem zhruba jsem se ti smál, když jsi tady předváděl svoje selfie tyčky. A taky už jednu mám. Ale tahle je teda hodně dobrá. Ale dali jsme selfie tyč, tohle je taky od Exogearu, by the way. A profi matroš, člověče. A je zajímavá z několika důvodů. Jednak profi matroš, takže se ubráníš i partě imigrantů, když na to přijde. Nevím, jestli by tě s tím pustili na stadion teda. Jo, a tady máš tlačítko. Tlačítko, co je z mýho pohledu důležitý, je, že je to dělaný drátově. Protože se ti to nevybije, nemusíš to párovat, nejsou s tím problémy. Takže je to čistá, jako čirá mechanika, analog. A mají dobře udělaný ten držák, takže se do toho vejde zase i 6S plusko, včetně pouzdra. A když už jako jsme v tom, tak když tohle odšroubuješ, tak tohle je GoPro, klasický kloub. Takže na to můžeš narvat i přímo GoPro. Takže prosím vás, kdybyste chtěli tak hluboko klesnout a pořídit si selfie tyč, tak dobrou selfie tady ta dobrá selfie tyč od Exogearu je dobrá, protože opravdu jenom rotací složíš, rotací rozložíš a dobrý. A i taková blbost jako selfie tyč se dá udělat dobře, to je hezký. No, myslím si, že je to zajímavý. A já mám rád takovou kvalitní věc a tady to mi přijde kvalitní. Přestože to použití je specifický, tak ale super. To zřek hezky specifický. Já si připadám vždycky jak blbec, když to něčeho nesu.
Dobře, takže to je hezký. Exogíru selfie tyč. Další věc. Je, z toho mám radost. To jsem od viděl velkinu. Před ani ne měsícem uvedený v Las Vegas a ty už to tady máš. To víš. My jedem. Hele, tady to je stojánek na iPhone, na Apple Watch, který oba dva ty produkty najednou nabíjí. Jo. Tečka. Něco, co se neumí. Výhodou je, že nepotřebuješ k tomu speciální kabel nebo speciální nabíječku na Apple Watch, kterou si můžeš nechat v tašce a s ním cestovat. Nepotřebuješ na to lightning kabel, dostaneš k tomu adapter, který tady zapojíš do zásuvky. Máš tady kolečko, kterým nastavuješ, jak hodně ti vyjede ten lightning konektor. To znamená, v případě, že máš silný pouzdro, tak pořád jsi schopen ten iPhone nabíjet, ten iPhone tady opřeš. Takže tam není tam žádný ten tlak na ten kloub nebo na ten konektor. Sem dáš Apple Watch, ráno vezmeš a jdeš. Já když jsem to viděl v Las Vegas, tak jsem to viděl jenom za sklem a říkal jsem si, je to moc hezký. Podle mě je to první držák na hodinky, který má integrovaný ten konektor. Hmm. Ale nebude v tom fungovat nightstand režim, ne? Že ty hodinky jsou takhle a nejsou takhle. Ano. Tak nebude. Nějak jako mě to jako napadlo, nevím, jako neskoušel jsem to. Neuděláš to, no. No, prostě není to nightstand, ale o to už tam máš ten iPhone. To je pravda, to můžeš. Prostě se uchneš home buttonu a dostaneš ty hodiny větší. Jo. Čili to, co říkáš, je relevantní, ale nepatří. Ale je to vyřešený. Ale je to vyřešený. Jo. To se mi ulevilo. No, když jsme u toho příslušku pro hodinky, tak je to věc, pro kterou nejsem úplně cílovka, ale tím, že děláme Apple Watch meetupy, což víš, a tak vím, že spousta lidí to řeší, a to je fyzická ochrana Apple Watch. Když už za ně dáš ty peníze a jsi aktivní člověk, sportovec, lezeš po skalách nebo něco takového, tak máš strach, že si je jako poškrábeš, zničíš. Tohle je od Lunatiku. Lunatik? Aha. Okay. Echtovní pouzdro na Apple Watch. Jo. Je to takový jako hodně sportovní, oni mají několik variant, mně se líbila zelená, tak jsem si vybral sám. Zkouším zelenou. Já jsem se chtěl zeptat. A funguje to tak, že ty musíš tadyhle povolit ty šroubky, celý to rozevřeš, dáš do toho hodinky a zase to zacvakneš a zašroubuješ. Takže jako, abyste si to na hodinu lezení na skále nandali a zase sundali, je to docela nepraktický. Mm. Když jedete na týden na 14 dní někam aktivně něco dělat, tak je to super. A nebo si koupíš dvě Apple Watch. Nebo si koupíš dvě Apple Watch, jo, to je jasný. A máte tu výhodu, že zepředu není žádný sklíčko, takže můžeš mít přímo ty hodinky a tím, že je to přes, tak si je nepoškrábeš. Hmm. A nebo si tam dáš ochranou folii, pokud chceš. Hmm. A zezadu je to otevřený pro senzory, takže jakoby i senzory fungují korektně. Takže až budeš padat z té skály, tak budeš vědět, kolik máš tepovku. Je to neuvěřitelně lehký. Hmm. Zkoušeli jsme... Je to plast, ne? Je to nějaký termoplast, no. A dostal jsem povolení to zničit, takže jsme s tím zkoušeli trošku jako bušit o beton a takhle a všechno to vydrželo. Což mě příjemně jako překvapilo. Přiznávám, to poctivý, jako byl, to... byl jsem srabák a neměl jsem v tom ty Apple Watch, jsem si bušil o ten beton. Ale pokud jste jako hodně sportovní typ, tak se to jmenuje Lunatic Epic. Hmm. Mají různé barevné varianty, mají i jednu kovovou, pokud bys chtěl mít jako v hliníku. A z mýho pohledu je to zatím asi nejhezčí a nejrobustnějc udělaný držák na Apple Watch, nebo kryt na Apple Watch, nebo ochrana pro Apple Watch, nebo jak tomu budeme říkat. Ok, zajímavý. Jako, když to vidím, tak mi to přijde zbytečně monstrózní, ale určitě cílová skupina, která tohle využije. No, my asi nejsme úplně cílová skupina pro tohleto. Tak jo. Dobře, já ti ukážu, pro co cílovou skupinu jsme, nebo aspoň já. Mm-hmm. A to je tenhle produkt Soundlink Mini od Bose, který mě úplně natchnul. A je to v podstatě cestovní repráček. Dobře. Jo? Nic složitýho. Dodávaj k tomu ten zlatý řetěz, abys to mohl mít na krku. A... To bohužel ne. Duc, ne. Vidíš, to jsem si o tom ještě neřekl. Ale to se určitě dá vyrobit někde custom na zakázku. Máš tam takhle dokovací stanici. Tam je připadá vtipná. Doma, doma můžeš nabíjet, to necháš doma, vrátíš se, zapojíš, funguješ. Ta výdrž baterky mě docela překvapila, já teďka týden jsem byl v zahraničí a používal jsem to jako na rámci školení, že jsem pouštěl muziku na hotelu a pořád tam asi 50%, takže není to tak, že se ti to za 2 hodiny vymlátí. Takže je to na 2týdenní školení. Asi tak. Tak to je důležitá informace. Jednoduchý párování, když to zapneš, on ti to automaticky řekne, jakýmu zařízení se připojil, můžeš přes to telefonovat, pokud chceš, můžeš napojit přes audiokabel přímo za starý iPod, kdyby neměl Bluetooth. A ten největší benefit té věci je prostě, že to dobře hraje. Aha.
To bych od malého repráčku úplně nečekal. Ale fakt hraje na to, jak je malý, hraje velice dobře a pokud nevěříš mě, tak si toho do Google a podívej se na nějaký recenze. Já myslel, že mi ho dáš a že si ho vyzkouším. Ne. Jo. To jsem si trošku bál. Bál jsi se oprávněně. Zeptám se Google teda, když mám takovýhle kamarády, tak jako... Takže okay. Já tam pak pustím tvoje oblíbený Iron Maiden nebo něco takového. Dobře. Tak v tom případě já ti ukážu Lapsí a taky ti ho nepůjčím. Řešíš problémy s nabíječkou? Teď už ne, protože jsem si něco podobného koupil. No, náš věčný problém, nás, co máme těch Apple produktů hodně je, že skončíš u toho, že máš pěti psa, v něm máš pět nabíječek a hromadu kabelů. Že? A tohle je mašinka, kde do jedné strany dáš normálně 220, je tady klasický konektor, takže není problém, když cestuješ. Jo? A na druhé straně máš 1, 2, 3, 4, 5. Ne 4, 5. Vidíte, umím to jako horst. Celá rodina nabíjí. 5 portů a na každém máš 2,1 ampéry. To je slušný. Což znamená, jsi schopný nabíjet 5 iPadů Pro na jednou a ta mašinka to utáhne. Nemám 5 iPadů Pro, ale měl jsem na tom 3 iPady a 2 iPhony. Ta krabička se ani nezahřeje. Což jako normální nabíječky ty jedou. To je dobrý, Lapsí. Takže musím říct, že Lapsí odvedlo velmi jako solidní práci. Není to zase tak těžký, takže se s tím dá jako opravdu i cestovat. Jediný, co mně by se líbilo a co k tomu nemá, když jsi doma, tak k tomu mít nějaký držák, že bys to hodil na zeď nebo na stůl, nebo víš, jako, že bys to zacvaknul do držáku a mělo to svoje místo. Tak to jako kdyby byl nějaký šikovnej kutil, tak to k tomu může přidělávat. Nějaký 3D tiskárny to vytiskne. Přesně, 3D tiskárna vytisknout, 3M-ková folie. Přesně, hotovo. A už je to tam. Konečně mám důvod si koupit 3D tiskárnu. To mám radost. Takže Lapsí, dobrý. Lapsí, pětiportovka a pokud máte jako hodně Apple zařízení, protože když máte normální zařízení, tak to nějaký ty USBčka najdete, že jo? Ale když potřebujete 5x 2,1 ampéry, tak to bývá problém. Ok, já to uzavřu něčím, co jsme tady ještě neměli, pokud se nepletu. Wow, jsem s tím. Čili konečně se podařilo sehnat Apple Pencil. A říkal jsem ti jak? Ne. Jsem byl v Turecku, to bylo tak, ještě tohle, si to objednal na internetu a trvalo to 5-6 týdnů. Přijdu do Apple Store, říkám, máte Apple Pencil? Chcete jeden nebo dva? Takže jediné místo na té planetě, kde tenkrát Apple Pencil měli. A jsem z toho produktu fakt nadšenej. To, jak funguje v rámci jako kreslení, psaní a hlavně přítlak, to, že můžeš stínovat, když to prostě nakloníš, tak je to fakt skvělý a podle mě ten iPad Pro tady s tím dostává ten správný uživatelský rozměr. Určitě si pamatujete, že před dvouma dílema jsme mluvili o iPadu Pro a já jsem říkal, že mi to pero moc jako nevyhovuje a za tu dobu jsem s ním asi 4x nebo 5x v rámci nějakých školení dělal a musím sebe kriticky přiznat, že mě dostává víc a víc. Já věděl, že to přijde, Honzo. Já nevím, jestli je to tou svatbou nebo čím, ale v každém případě to prostě přišlo a jsem připraven, že pokud si nechám iPad Pro, tak si k němu pořídím Pencil. Já myslím, že ten produkt k tomu patří. Mně se strašně líbí to, že to nemusíš párovat. Prdneš to do konektoru, on se spojí, napáruje. Je úžasný, že opravdu to stačí dát na 30 sekund do toho konektoru a víš, že ta baterka je v pohodě na to, aby si půl hodiny kreslil. Ano. Nikdy nemusíš řešit to, že je to vybitý. A když je to vybitý, tak to tam dáš a než si natočíš vodu, tak můžeš makat. A v tomhle to vymysleli kluci pěkně. Je fakt jako to párování, já to teďka testoval na dvou iPadech Pro a opravdu jenom zapojíš, klikneš na tlačítko pér a jdeš kreslit. Jasně. A to je fakt super, že uživatelsky je to extrémně jednoduchý a přímočarý. Je k tomu dodávají k tomu druhý hrot, takže předpokládám, že asi ten hrot jsi schopen nějakým způsobem opotřebovat, takže tam dostaneš ještě druhý. Plus pak to má ještě speciální adaptér na Lightning, který je oboustranný. Bys to byl schopen nabíjet přes kabel, takže je tam i k tomu takové jako příslušenství, který se může hodit. A samozřejmě, když ten pencil necháš na stole, tak on se vždycky zastaví tak, aby bylo vidět tím jablíčkem nahoru, což je logický. A to mi připadalo uber cool. Jako kvůli tomu jsem si to koupil. No jasně. Teď mě zaskočil nějaký člověk, byl to Slovák, což hleda, co vysvětluje, který se mě ptal, jak dlouho v tom vydrží baterka, když přece nejde vyměnit. Jestli vydrží jako 3 roky, 5 let, 10 let. Jako. To se mě ptáš, nebo jenom konstatuješ? No, on se mě ptal, já jsem to nevěděl, tak to zkouším u tebe. Zatím to ten měsíc a půl vydrželo. No já jsem jako namítnul, že mu slibuju, že do roka ho zlomí, ztratí, nebo mu ho někdo ukradne, jo. ale to je druhá věc. Tím to moc nepotěšil. Asi ne, už se neozval. Okay. Tak jo? Já myslím, že máme hotovo. Super.
dobrá práce, šefe. Přátelé, mějte se hezky. Mějte se. Zase příště. Ahoj.